Prostory kulturního domu v Bolaticích přivítali všechny občany, kterým není lhostejné jejich zdraví. Letošní ročník této akce je již desátý. Tato kampaň je realizovaná pod záštitou Národní sítě zdravých měst. Každoročně je navštěvována okolo 300 až 400 lidmi. A já věřím, že řada lidí, která tady přichází, to využívá každoročně k tomu, aby zjistili, jak na tom jsou se svým zdravím. Dají se odborníkům, kteří tady jsou. Pro všechny zájemce bylo připraveno několik stanovišť, u kterých využili bezplatně několika vyšetření a diagnostik. Lidé si tady mohou nechat zkontrolovat znamenka nebo podezřelé pihy, změřit krevní tlak, hladinu cukru v krvi, ale mohou si nechat změřit i svůj fyzický či biologický věk. Možnosti nechat si změřit některé hodnoty v těle, například hodnotu krevního tlaku nebo hladiny cukru v krvi, a využít i bezplatného poradenství využilo mnoho občanů, nejen spořádající obce. Byl jsem na tlakovce a byl jsem na měření krevního cukru. Chci jít na plicní, když tam chodím co 3 měsíce, tak si to znova přeskouším. Byla jsem si změřit tlak, cukr, tady si chci naličit, no s tím tlakem to nevypadá moc dobře, musím se polepšit. Nějaké ty pomazánky děvčatka tam měly připravené, dech, tady rakitník, medovinu, je to tady všecko opravdu úžasné. Zájemci mohli při této příležitosti ochutnat různé potraviny a nápoje z nabídky zdravé výživy. Přírodní šťávy, domácí chléb nebo třeba i med. Já jsem ráda, že tyto dny zdraví navštěvuje stále větší počet občanů, nejen z Bolatic, ale i z okolních obcí. Vystavovatelů byla celá řádka. Je to sice paradox, ale bohužel kvůli nemoci dnes odřekli 3 vystavovatele, takže momentálně je tady jenom nějakých 15 vystavovatelů. Se zdravím jde ruku v ruce i krása, a proto zde byla zastoupená i kosmetika. Den zdraví byl opět velmi přínosný a mohl by být inspirací i dalším městům a obcím. A já věřím, že brzo se tyto dny zdraví objeví i v jiných obcích a městech, protože si myslím, že by mělo být na nás starostech a starostkách, abychom trošku vyburcovali lidi, aby mysleli na své zdraví, protože mnozí z nich pro práci a pro různé povinnosti na to často zapomínají, že mají na své zdraví myslet, pokud jsou zdraví. Poděkování si určitě zaslouží všichni vystavovatelé, kteří se této dnešní akce zúčastnili. Děkuji všem, kteří tady dneska vlastně přijali pozvání, kteří tady dneska poskytují poradenství občanům, a samozřejmě děkuji i našim organizátorům pod vedením Jany Štěpáníkové a dalších mých kolegů a kolegyň, a jsem moc rád, že lidé o to mají zájem, a věřím, že i v příštích letech budeme moci v těchto aktivitách pokračovat v Bolatici. Z Bolatic, Radana Doležilová.